Vítejte u středečního videa. Hned jako první se podíváme na dvě videa od autora, který zde již několikrát byl. Jedná se konkrétně o člověka, který si koupil byt po člověku, který ho prodal s tím, že tam straší. Autor ho tedy koupil s tím, aby zjistil, jestli je to pravda. Rozmístil tedy po celém bytě kamery a čekal, co natočí. Několik videí jsme zde již měli, na kterých byly natočeny dost zajímavé záběry. Tyhle videa nebudou výjimkou. Jednou v noci se opět začaly dít věci, které dokáží to, že se tam vyskytuje něco dost děsivého. To nejzajímavější se dělo opět v koupelně. Kamera totiž dokázala natočit různé objekty, jak se pohybují. Když se podíváme pozorně, tak si můžeme i všimnout tohoto bílého objektu za dveřmi, který vypadá jako nějaký člověk. Tímto to ale nekončí. Podíváme se ještě na jedno video, které bylo natočeno v druhé místnosti, kde autor spí. Jednou v noci tam šel zavřít jen okno a šel spát. Jakmile ale zhasl, kamera dokázala natočit něco tak děsivého, že z toho opravdu mrazí. V okamžik, kdy se noční vize na kameře ještě nespustí, můžeme vidět tuhle děsivou stínovou postavu, která nejemně stojí před oknem. Jakmile se ale zapne noční vize, tak tato postava zmizí. Můžeme následně vidět další pohled z kamery v druhé místnosti, kde kamera opět natočí pravděpodobně stejnou postavu. Tohle je jedno z mála věcí, které bych rozhodně doma vidět nechtěl. Další video bylo natočeno tentokrát v autě, když autor jel uprostřed sněhové vánice po silnici. V jednu chvíli dojel bílé auto, zařadil se za něj a v jeden okamžik se stalo něco, co si jak autor, tak ani nikdo ze sledujících si nedokáže vysvětlit. Pozorně sledujte zmíněné bílé auto, které uvidíte ve videu. Pokud jste pozorně sledovali bílé auto před autorem, tak jste si mohli v jednu chvíli všimnout, že jakmile přidalo, tak úplně zmizelo. Po chvíli vidíme, že auto je opravdu pryč. Mnozí lidé si myslí, že se jedná o takzvaný glitch, kdy se prostě stane něco, co by se dalo nazvat jako chyba v realitě. Zde máme třeba jeden z důkazů. Pokud ale máte svoji verzi, jak mohlo auto zmizet, tak neváhejte a napište ho do komentářů. Po nějaké době se opět podíváme na video, na kterém se má prý vyskytovat UFO. Autor jednou večer vyšel ven z domu a najednou si všiml, že na nebi je něco svítícího, co vypadá jako UFO.
Jak můžeme vidět, tak autor dokázal natočit něco dost zvláštního, co se jen tak nevidí. To nejdivnější je to, že to vypadá, jako kdyby na něco svítilo na zemi. Autor následně dodal, že se to tam chvíli ještě drželo a následně to ze sekundy na sekundu zmizelo. Prý se nejednalo o nějaký odraz a myslí si, že dokázal opravdu natočit něco mimozemského. Co si o tom myslíte vy? Předtím, než si pustíme samotné video, tak vám přečtu krátký příběh od autora, který k videu patří. Jak autor, tak i jeho přítelkyně jsou vášniví sběratelé manekín. Jednoho dne si autor všiml inzerátu, kde jeden člověk prodával manekínu jménem Luka. Jednalo se konkrétně o tuhle manekínu klauna, kterou majitel prodával jen za $70. Majitel říkal, že manekína patřila jeho manželce, která zemřela. Proto se rozhodl ji prodat. Autorovi bylo ale dost divné, že majitel ji přikoupil za necelých $12 a prodává to jen za 70. Nechal to tak ale být, koupil ji a jel domů. Od té doby, co ji ale posadil na židli, se u nich začalo dít pár dost divných věcí. Častokrát viděli manekýnu, jak sedí jinak než předtím. Vypadalo to, jako kdyby se hýbala. Rozhodli se tedy, že vyzkouší použít EMF detektor. Na tomto videu od autora můžete vidět, že přístroj na manekýnu opravdu reaguje. Postavili tedy přední kameru a čekali, jestli něco nenatočí. Jednou v noci kamera dokázala opravdu něco natočit. Jak jsme mohli vidět, tak manekýna byla překryta dekou, která ale začala po chvíli sama od sebe padat. Společně i s příběhem a předešlým videem usuzuji, že tato manekýna je opravdu něčím posedla. I kdyby ale nebyla, tak bych si určitě nic takového nenosil domů. K tomuto videu nebyly přidané žádné informace. Ve videu ale uvidíme autorku, jak pravděpodobně někam jela. V jednu chvíli si všimla něčeho na obloze. Rozhodla se tedy, že zastaví a podívá se. Jakmile ale viděla, co to je, tak nemohla uvěřit vlastním očím. Jak vidíme, tak se v nebi vznáší tato pravděpodobně postava, která stojí v prostoru. Tohle video se rozhodla autorka dát na svůj Facebook účet. I když video vidělo mnoho lidí, tak si nikdo nedokáže vysvětlit, co by to mohlo být. Co si myslíte vy, že to je? Nyní se podíváme na videa od autorky, která žije se svojí rodinou v domě, ve kterém se má prý vyskytovat démonická entita. Po delší době, kdy doma slýchávala různé děsivé zvuky a často cítila pach zhnilého masa, se rozhodla, že vyzkouší s démonem komunikovat. Díky tomu, že mají podobně kamery, tak v okamžiku, kdy se snažila navázat kontakt, natáčela jedna z kamer její dceru, která už měla spát. V jednu chvíli se ale stalo něco, co autorku dost vyděsilo. Už od začátku jsme mohli vidět, že dcera autorky nehybně celou dobu stojí na své posteli a kouká se do rohu místnosti, jako kdyby tam něco bylo. Dle slov autorky byla dcera doslova paralyzována strachem, že se nemohla vůbec hýbat. Jakmile pro ní autorka přišla, tak můžeme vidět, že dcera se stále kouká na zmíněné místo. Podíváme se ještě na jedno video, které autorka natočila opět v pokoji své dcery. Tentokrát si to ona sama zažila na vlastní kůži.
I thought you were playing a prank on me and Rylan wasn't with her, with our parents. Hello? Dle těchto videí usuzuji, že se tam opravdu nachází něco dost zlého. Co byste dělali vy, kdybyste něco takového měli u sebe doma? Autor tohoto videa vlastní jeden z největších kanálů, který se zaobírá prozkoumáváním opuštěných budov. Společně s ním chodí lidi, kteří vše natáčí. V tomto videu se vydává do opuštěného nejmenovaného sídla, ve kterém má dle autora strašit poslední majitel domu, který dokázal zajistit to, že si tohle sídlo už nikdo nekoupí. Mnoho lidí říká, že tam vidí různé stínové postavy a slyší zvuky, jako kdyby tam někdo s nimi byl. Pojďme se tedy podívat, co autor dokázal natočit. Wow. Está súper tétrico. Vean esto, ¿cómo es que se encuentra? Wow. Que está lleno de habitaciones. Estar escucha algo raro de este lado, sí huele muy feo, güey. Mira la cocina, esta era la cocina industrial completamente. ¿Qué fue? Cuidado, el piso está roto. ¿Qué fue, güey? Dicen... ¿Ah, no fueron ustedes? Bueno, mejor fue el... Lo que pisé, ¿no? Ajá, y que se quedó doblado y regresó a su lugar. ¡Ah! ¿Lo viste? ¿Lo viste? A lo mejor está mal acomodado, ¿no creen? Se movió completamente sola esta. Extraño. ¿Y saben qué? Dicen que además de... Madre, güey. Un vidrio. ¿Dónde fue? ¿Por acá o por allá? Eso nos lleva a la salida, esto nos lleva adentro nuevamente. ¿Hola? ¿Hola? Huele muy mal, huele muy feo. Buenas noches. Eso es de la calle, ¿no? Eso yo creo que fue de la calle, ¿no? A ver, puedes asomarte, Tony, si fue gente pasando, me imagino. El ruido. Yo oigo de este lado y de ese también. Fue una ventana. ¿Dónde? Justo enfrente de mí. Ok. ¿Lo tienes? Ahí, güey. Algo acaba de pasar por ese agujero, por ahí. ¿Qué fue? Hola. Hay mucho ruido, ¿no? Como los fierros retorcidos, ¿no? Que están ahí.
fue en donde lo encontraron colgado. De hecho, si se dan cuenta... Atrás, güey. Atrás. Ahora aquí. ¿Creen que se haya metido alguien? Jak jsme mohli vidět, tak se tam opravdu děje něco nevysvětlitelného. Chtěli byste se tam jít podívat? Jako poslední se podíváme na video, které natočil autor, který vyhledává po Americe různé děsivé postavy a kreatury a snaží se je následně natočit. V tomto videu dokáže natočit něco, co byste rozhodně v noci potkat nechtěli. I když si z největší pravděpodobností jedná jen o nahrané video, tak kdybych tohle viděl v noci, jak bych šel domů, tak bych začal okamžitě utíkat. Děkuji uživateli Teplice za opravdu velkou podporu.